To, co jsme včera procházeli, opět bordel, bordel, bordel. Odřezky materiálu, zbytky nějakých sádrokartonů, kabelovej chlávek, překlady, pet lahve. Neskutečný mrtvík. Takže pánové, opravdu dneska předtím, než se pustíte do práce, povinujte se těm úklidům. Především na těch svých pracovištích a taky mezi buňkama. Chápu, že tady máte svoje zázemí, ale pánové, to, co dokážete vytvořit tady na těch, mezi těma buňkama, nebo respektive na to buňkovišti, to je katastrofa. Takže opravdu dneska nic jiného k vám nemám, pouze úklidy, jak na pracovištích, tak mezi buňkama. Během dnešního dopoledne bude provedena kontrola, budeme si obcházet ty pracoviště a stejně jako jsme vám slibovali několikrát a několikrát to dodrželi z naší strany, tak ty pracoviště, respektive ty pracovní činnosti vám budeme pozastavovat do té doby, než si ty pracoviště uklidíte. Závěrem bych chtěl ještě poprosit, jestli by tady zůstali zástupci společnosti Kumia, Luvex a Petrostat. Pro vás ostatní je to vše. Já vám děkuju.